Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Normane. Ahoj Alexi. Dnes si ukážeme, jak brýle, respektive tyto brýle, propojit s naším portálem Class VR. Ano. Co musíme udělat? Tak, brýle komunikují s počítačem pomocí Wi-Fi. A to musíme brýle naučit. Takže zapneme brýle. Ano, zapneme brýle. A když máme zapnuto. Tak, v portálu Class VR kliknu vpravo nahoře do nastavení. Takže to ozubené kolečko. Ano, to ozubené kolečko znamená nastavení. A vpravo připojit zařízení k síti. To je ta síť. Ano. Kliknu na to a zde generujeme QR kód. Ten QR kód je velmi důležitý pro brýle, který budou skenovat. Ale aby jsme ho vytvořili, musíme napsat SSID, to znamená název sítě a heslo. Takže klasicky, jako máme třeba Wi-Fi ve škole. Například tu. Jasně. U nás máme například internet GN, zadám heslo. Vidím, a vidím vygenerovaný QR kód. Že se ten QR kód změnil. Ano. Jak píšu, tak se i mění. Aha, výborně. Co teď? Já doporučuji trošičku si to malinko zvětšit a v brýlích. Jasně, mám brýle. Spustit aplikaci Scanner, nalezneš ji dole vpravo. Ano, vidím. Potvrdit prostřední tlačítkem. Taky je tam QR kód v modrém kruhu. Ano. Potvrzuju. Cepne se ti přední kamera. A teď kamera. Vidím. A jasně, vidím kameru. Jasně. A naskenuješ. Jo. Zaznalo to, píplo to a napsalo mi to, že je přidána Wi-Fi. Počkáme asi půl minuty, než se brýle připojí. Jasně, dole byl Wi-Fi s otazníkem, pak tam byl s vykřičníkem a teďka je tam plný signál. Super. Brýle jsou připojené na Wi-Fi. Super. Co teď? Co teď? Poprvé je musíme taky přiřadit k našemu účtu. Jasně, jak to uděláme? Znovu. Nastavení. Ano. A zapsat zařízení. Takže tentokrát jsme v tom prostředním sloupci. Ano. A tentokrát ještě už je vygenerovaný QR kód, který přiřadí brýle do naší organizace. Takže stejným způsobem. Ano, zase pípneš skener. Jdu na to. Skener, potvrdím. Vidím okolí. Nastavím, píplo to. Brýle zase píply. To znamená, že je to načetli. A jak poznám, že jsou přiřazeny? Tak, kliknu vlevo nahoře na Class VR. Ano. A na záložku doručte. Ano. Je tady nějaký zámeček? To stačí jenom na zámeček kliknout, abych ovládal brýle. A vidím. A už je tam, vidím. Že už jedny jsem registroval a můžu je ovládat. Je tam nějaký gigantik a vidím, že jsem to já. Ano. Super. Děkujeme. Taky díky.